Ve svých 90 letech Bernard Lewis velmi poučen z historie a má varovné poselství pro Ameriku a Západ. Mám zprávu, se kterou se chci s váma podělit, a to, že jsme v době zápasu, který je srovnatelný s dvěma velkými zápasy ve 20. století, kdy jsme čelili hrozbě fašismu a komunismu. Abychom zvítězili, potřebovali jsme vidět, kdo jsme a kdo jsou oni a o čem to je. Lewis říká, že tím zápasem je střed islámu a křesťanství. Dva světy, které říkají, že jejich víra je ta pravá. Miliony ateistů v Americe a Evropě nevidí, že jsme zapojeni do takovéhoto konfliktu. Za to pro radikální islamisty jako Bin Laden je podstata tohoto střetu naprosto jasná. Evropský a arabský kontinent jsou blízko sebe. A byly tu vždy ambice, které byly velmi podobné. Jasné, že střet byl nevyhnutelný a konflikt probíhal 14 století. Byly tu křížové výpravy a výpravy proti křížovým výpravám. Džihad, anti-džihad, obsazování a osvobozování. Někdy vyhrála ta strana, jinde zase ta druhá. Když Bin Laden a jeho radikální přátelé vyhnali Sověty z Afghánistánu v 80. letech, lidé na západě to viděli jako vítězství USA ve studené válce. Ale islamisté to viděli pouze jako porážku jedné ze dvou křesťanských mocností. Nyní jediná překážka, která zůstává, aby islám mohl celosvětově triumfovat, je USA. Takže kdo asi bude další na řadě? To je naprosto jasné. Mnoho Američanů přirovnalo válku proti radikálnímu islámu s Vietnamem. Lewis ale říká, že je to špatné přirovnání. Zásadní rozdíl je totiž v tom, že komunismus tu nebyl dlouho a padl, zatímco islám tu byl už dlouho předtím. Je to po staletí a měl mnoho přívrženců. Když se podíváte na to, co píšou specificky Bin Laden, tak je jasné, že to berou jako poslední díl v kosmickém zápase mezi opravdovými věřícími a nevěřícími, či falešnými náboženstvími. Co je v sázce, profesore? Přežití naší civilizace, nic víc.